Ahoj, Freak, zdraví vás Defy u 12. části Let's Play na hru The Sims 3 na Mix dodatku a Sandře se chce nějak zvracet. A co potřebujeme, naplníme misku malý taře. Chico nezalhálel a jeho lov je na úrovni 5, dáme jí granulky takhle krásně. Tak a vyndáme jí nějaký myšky. Co pak to děláš, to vypadáš jako nějaký... Něco z nějakého gumového, co to je? Ježiši Maria, taková roztáhlá. OK. OK. Vypadá to jak nějaký hlen. Potřebujeme jí vyndat něco hezkého tady odsud. Myšku třeba, dáme jí to dovnitř. Dáme jí to takhle sem. A plastovou kolí tady dáme. To si myslím, že je všechno pro ní. A potřebujeme jí zakázat, aby chodila. Zamknout. Promazlíčky, zamknout, promazlíčky. Na záchod ať si klidně chodí, teda. No hlavně ona potřebuje chodit, Tara potřebuje chodit na záchody, protože tady má záchodek malinký, takže tak. No a já potřebuji, aby ty si šla něco dělat, jo, protože nic moc. Půjdeš si koupit teda do obchodu knihu o vaření. A já se zatím půjdu podívat tady za Metem, protože všichni jsou tady nastoupeni jak pitomci, tak. Dej si rychlý jídlo, dej si jogurt a běž na záchod. A ty máš nějakou knihu o skillování zručnosti, protože ty tu zručnost docela i potřebuješ, tak my ti asi taky koupíme tu knihu, pokud na ní budeme mít. A velký citron, čí to jsou auta? What's going on? What's going on here? My anaconda down. Not monkey, not money. Won't be begot. Ano, hrabeme. Doufám, že nebude hořet. Tak, tady se jede. Co děcka, jak se učí? Samozřejmě poznejte nové přátelé, protože to potřebujete, že jo? A určitě dostanete i úkoly sebou, doufám. No jako, mně je to osobně jedno, jestli dostanu úkoly. Zatím nehoří. Zatím nehoří. Go girl, go! Víte, proč se mi to takhle hnusně načítá, jo? Takhle ta budova samozřejmě nemá vypadat, jo. Wow. To je hustý. To je fakt Times Square. Kdyby to bylo teda hezky zobrazený. Už mi ty budovky naskakujou, ale vypadá to prostě adorable. Je to fakt jedno z mých nejoblíbenějších měst. Jajsp. Tak, nakupujem. Je zamlžený. Je to prostě tím podzimem, nebo já nevím, čím to je. Tak, a jdeme se podívat. Máme ten kupon. A my potřebujeme... vlastně všechny recepty ona má. Já potřebuju na dovednost. A potřebuju... úroveň dovednosti 3. Ježiš, že to koupím, to stojí jenom 33. Pak potřebuju... vynalézání, ne. Logika, to ne. Zručnost. No, to potřebuju. Tu další knihu asi jako zatím kupovat nebudem. Já si myslím, že bychom měli mít teda slevu! 206. 300 jsme tam nechali. Asi jsme tu slevu měli. To tady je fakt takový úplně tajemný šero, ne? I'm scared as motherfucker. A poznej nového kamaráda, tady vylepšuješ. Ty jdeš domů. Cool. Jak to obchází, jak dementně úplně.
Ty vogy, ona je na to moc... God damn it, God. Fuck it. Stupidní výlet byl. Ty kupony. Proč já... Použít kupon? Aha, já na tom jsem kliknul, tak jedu. Jedu pro další knihu, tyjo. A dostala jsem krásnou SMS-ku od mého miláčka. Tak já odepíšu v rychlosti. Tak, odepsala jsem na SMS-ku a jdeme zase opět nakupovat do knihkupectví. Podíváme se, co spáchají doma zvířátka. Ona si hraje. Ona si, není nějak... Já jsem si říkala, že se není nějak bagla, jo, ale asi není. Tak, a ty děláš co? Ty bys si mohl večer nechat ještě něco, že jo? Že bys mohl? Oh, krevel. Máme tady pitlik. Máme tady tohle. A vy dva, vy byste mohli se začít kamarádit, že jo, nějak. Takže čičí. Víš co, počkej. Tak, škrtneme ti tohle. Ty půjdeš tady za velkým čik. Ona je tak krásná. Kamarádice, očichat, hrát si, dělat si legraci, kamarádice a očichat. A doufám, že oni to prostě splnějí. No, dobrý den, já jsem tady opět znova a potřebuju knihu na ovaření dvojku. Za 325, to já na to nemám, ale... A ta sleva, jako ta není, nebo... Jak to je? No, to bohužel, jakže vám nevyjde. Prdele! Tak si nechte! Za to nemůžeme, že jsme chudí! Nakreslíme velký obraz a budeme bohatý. A dáme si, ona je bude prodávat a bude bohatá, stopro. I know this. Celoživotní odměny, pozorovatelka, podnikavý přístup. Zmíte s podnikavým přístupem, získávají zkušenosti rychleji a vrchol své kariéry, to nepotřebujeme. Profesní přídavek Simoleonu, ne. Vše uměl, smlouvání v knihkupectví, co bychom potřebovali teď. Kamenné srdce potřebujeme. To ne, to bude, to musí někde být tady. Podnikavý přístup. Oportunistická. Kouzlující. Profesní přídavek Simoleonu. To není ono. Schopná vynálezkyně. Schopní vynálezci se mohou vrtat ve věcech a vytvářet více vynálezů za použití menšího množství šrotu, což jakoby by se Sandry taky týkalo. Vše uměl. To jsem nikdy nějak nepochopila, k čemu to je. Šampion v každém počasí, letající vakuum, k čemu? Imunní vůči zimě, léčba nepodnosti, bojíček chipsů, jasně. Tady to někde prostě musí být. Nepatřičná, neodolatelná profesionální, legendární hostitelka, pozorovatelka, smetánka. A já nevím, jestli to je podnikavý přístup. Já se jdu na to ještě mrknout a střihnu to. A ono je to tady, je to zdvořilý prodejce. Zdvořilý prodejci dokážou své zboží v místních obchodech a v obchodě s použitým zbožím prodat za vyšší cenu. A je to za 15, takže budeme se prostě čekat. Je to smutný, ale budeme muset čekat prostě. Zatím nám nehoří a on by docela dost... by mu přišlo vhod, kdyby si šel lehnout. Tak využijeme tady tu postel. Co to bylo? On sjel ten člověk po... Zvoní! Jopi! Ta škola je hezká, se mi líbí. I like it. Tady je předek asi. Yep. Gia se seznámila se Zacharym. Se Zekem. Co chceš být? Stavitel archy. Neblbni.
Ztratil přítele. That sucks really. Hoří? Hoří! Hoří! Shit! What the? Panika. Požární alarm, panika. Tak, ty jdeš domů. Já se takhle přejdu sem. Koukám, že tíhle dva se spolu kamarádi, to jsem ráda. Povídají si o blechách, že je nemají rádi, to je logický. A ty si půjdeš dát něco k snědku, třeba kousek dortu. You too. Ne, ty se nejdřív půjdeš vysprchnout, co vystřídáte. A kousek dortu. A oni nemají úkoly. Oni nemají úkoly. Neříkám, že jako by mi to nějak vadilo, ale oni je nemají. That's brilliant. A to nám žádné čítání, jo? That's fucking awesome. Proč by je taky měli každý den nový úkol, jakože mi to fakt strašně nebaví. A to, že jsem hrozně ráda. Ty se pak půjdeš šťourat v těch svých nesmyslech. Podíváme se na mravence. Furt stejně. Furt stejnou cestičku tam mají. Fungují světla. I'm so glad. Tak, hoříme. Hezky se sklouzlo. Ježíš, dělej jako. Běž, hoří. Hoří. Ten se oblíkne, tak... Uhoří miliarda lidí, jo. On tam jde pěšky? Ne, dobrý, on hoří tady. Já jsem se lekla. To je zajímavý. To je zajímavý barák. Malinký. To je hustý. Co jste dělal? Co jste dělal, že jste tady vyhořel, sakra chlape? Jsem neuhasl cigaretu a... Drahocené věci, když tady žádné nemáte. Ale moje kytara, moje kytara. Já chápu, mám doma taky jednu, teda ji mám v inventáři, jako v kapse, víte co. 520, záchrana, jaj! No a on ještě bude muset jít na stanici. Takže ho budeme následovat. Co tady dělá ten taxík? A půjde pokračovat ve spánku. A že vy byste mi pomohli, že byste mi pomohli, jako? Ve studii, sakra, oni jsou na baletu a na tom druhém. Ve skautu a na baletu jsou oba dva. Co potřebuje Čičí? Tarinko, co pak? Hele, nechý ty hračky, Čikoune! Ty máš venku svoje. Žvejkej si něco jinýho. Hlad. Půjde na záchod a půjde škrabat. A ty, co jdeš dělat? Chtěl běhat kolem. Půjdeš se najíst. Půjdeš tě nechat. Šup, šup. Taky něco dělej pro rodinu. Jseš pes, tak něco dělej pro rodinu. Všechny děti ve vaší domácnosti mohou jít zítra na školní exkurzi mauzoleum rodiny Přeludů. Chcete jim podepsat propustku, aby se mohli zúčastnit? Of course, ať se trošičku přiučej o mrtvolách. Kreslíme tady takovýhle krásný maják. Můžeš jít domů. Máš padla. Běž dom. Tak, konečně jsou děcka doma. Já nevím, kdy oni tam jezdí, v jaký dny, ale... Běž škrabat. Kam jdeš? Ty si jdeš leknout, ale prosím tebe, to byl jenom blesk. Já jsem si říkala, co ten Čiko dělá. To vypadá jako, že dělá zprostý věci. Hezky si to zahrabej. Nechceš to hledat někde jinde?
Ale pojď to hledat někde tady třeba. Nebo někde tady. Víš? Go, girl. Go. Oh my god, minerálky duše. Shit. A ulomku kostra mini dinosaura. Super. A... Čiko našel fakt dobrý ten drahokam. Ahoj, děcka, jak bylo ve škole? Tati, super, nedostali jsme úkoly. Dostali. Fuck it. Není to bagle. O, malinká je tady. Rozkošná. Já musím jít. Tak, do sprchy. Musím jít na záchod. Musím ho uklidit, když už tam budu. Půjdu se najíst, kousek dortu a... Půjdu zalehnout, protože jsem strašně unavený, že jo? Of course. Jemu to přidává zábavu. Jažiš! Proč jsem mu to odklepal, blbec? A ona nechce dělat domácí úkol. It's logical. Sandra to bude mít až za dlouho namalovaný, jakže ten obrázek jí trvá se hodně dlouho. Co to tím, že to je perfekcionistka? Není. Perfekcionistka je to rebelka. Kruci písek, že už nedokázal vymyslet lektvar, takže je zase opět spálený. Nicméně to nevadí, on se půjde vysprchovat. A půjde se dívat na telku. Já jí to vypla! I'm so sorry, Gia. A Chico našel zase drahokam. Kidzone. My jsme bohatý, my jsme bohatý! Jaj, budeme si moct koupit třeba strom pro děcka. Zase našel kov. Wow! 98, zlato. No a teď potřebuje jít čůrat. To on se snad už zvládne udělat sám. Běž si dívat na Kidzone. To je pondělí teprve. Jak jsi na tom? Hele. Běž si udělat úkol. A mazej zalehnout. A ty taktéž, jo? Ty se koukej jenom chvilku. Musíš si udělat ten úkol. Stačilo. A zalehnout. Neodpočívat. Zalehnout. Hledat příšery. A? Jo, zase moja deta je tak maličko. Co jak dlouho ona vyroste? Za 3 dny. Takže ještě budeme mít takovouhle malinkou chviličku. Čiko, co pak? Odskočit si tady, aby si lehnout. Ne, spát. Ty tam nemůžeš jít spát, nebo co? Ona už to dokončila? Ne. Shit. Jak to, že to trvá tak strašně dlouho, než to... než to domaluje. Come on! To dělá celý den skoro. Super, je tam. Možná, že si chtěl lehnout do tohohle pelíšku. Co děláš ty tady? Okamžitě si udělej ten domácí úkol. Co je? Ona je zima. Je studená sprcha. Shit happens. Rozbitý? Of course. No, konečně. Hotovka. Zítra je Spooky Day, takže oni dva půjdou koledovat. Pokud teda jako budou v pohodě nějak. Já nevím, jestli ona bude schopná to dokončit, jo. Je to teda jenom kousek, ale ono se jí chce fakt ukrutně spát. Dost by nám to bodlo.
dokončit to no. Ne, neudělá to prostě. Tak zítra. Ona by asi usla. Já to střihnu, než se někdo probudí. Jaj. Někdo se nám pravděpodobně budí. Budí? Je to, něco se děje. Chico se vzbudil. Chico má málo ničení a půjde zjistit z misky. Pak mu dám, aby čeníchal zase. Nás to baví, když on čenichá. A nikdo jiný se asi nevzbudil. A zbudí se? Nope. Ale já budu muset budit. Nedá se nic dělat. Záchod. Jídlo. Hubová omeleta. A ať se jde koukat na telku. Posilovat, jo. Dostat ve škole jedničku. To bych strašně chtěla taky. Tak, a ty se vzbudíš též a půjdeš na kousek dortu. Půjdeš naplnit misku. Asi oběma a půjdeš na záchod a koukat se na telku. OK. Já si myslím, že to všechno nestihnou. A budí se i Matt. Má nízkou společenskost docela. Mě mrzí. Chci dát kousek dortu. Povídejte si! Rodina snídaně! A Čičí nám dělá co? Jíst z podlahy. Někdo jí hodil něco asi. A měla by si dát normální jídlo, že jo? Nebo ať počkáš, naplnit ty misky. Chico hledá a už má úplně prázdnou misku, už to všechno dojedl. Tak, ty by ses měla jít odskočit. Máš nízkou společenskost, půjdeš ven. Tada má zítra narozeniny! Už nebude tak malička? O ne! Já ji chci mít maličkou. Tak, a ty se taky paš koukal na telku. Máme drahokam. A ty už nečenichej. 136 nějaký. Až všechny prodáme, jak to bude docela pecka. Děkuju ti za granule. Kamarádice s Čičí? Očichat? Hrát si, dělat celegraci. Já, jakože to je, ona je tak mrňavá, že já prostě než na ní nakliknu, tak to je fakt peklo, jako. Tak. No a Sandra až vstane, tak ta rovnou půjde tady to všechno nechat osekat. No. Ticho. A musí zaplatit účty. A ona jich moc není, ona je to docela OK. Tak, jak jsme na tom? Co se děje? Já vím, že máme hnusnou televizi, a co se dá dělat? Ty jedeš do školy, jsi docela v pohodě a ty musíš taky už jet. Jediná Sandra se má relativně dobře, ale musí zase makat doma. A Chico získal hravost. Nezvracej, please. Kde je takovej ten požární hlásič? Ten bychom měli taky nějaké koupravit. Čau lidi, rozhodnul jsem se, že byste měli jako víc makat vy, než já, protože se mi zdá, že tady makám víc já, než vy a docela dost mě to štve. A kde je sprcha? Je tady nějaká sprcha? Je tady do háje nějaká sprcha? Jo, nahoře. Tak já si dojdu nahoře na záchody a sprchnout se. Možná to je tyovka pro kluky. Yep, trefila jsem se. I'm crazy awesome. Jo, that's right, that's it. Tak a on si pak půjde... Ty má tu knížku, tady. On ji má dvakrát? Bullshit, jako. Tak 300 máme navrch. To je v pohodě, ne? Ty ještě spíš. Ty dej poznat... on nemá dodělaný ten domácí úkol. Tak ty poznej novýho kamaráda.
No a já si myslím, že se tady rozloučím. Doufám, že se vám ta část líbila. Jestli jo, tak mi dejte palce nahoru a strašně tady tu rodinu miluju. A jestli mě nemáte, tak si mě přidejte do odběru. A Tara získala taky hravost. Já, mějte se už jasně skvěle, krásně, hrajte The Sims a příště zase ahoj freaks, ahoj!